Pokoj a dobro. Jak byste se cítili, kdyby se na vás Pán Ježíš podíval s hněvem? Kdyby se po vás rozhlédl s hněvem? No, já myslím, že by nám pěkně zatrnulo. No, ale možná bychom si mohli někdy nějakým jednáním, postojem o to koledovat. Tak bacha na to. Co by to mohlo být? Čím bychom si o tom mohli říkat? Kdy v písmu svatým je ta situace, že Pán Ježíš se po někom rozhlédl s hněvem, schválně, jestli se vám to vybavuje. Jednou v sobotu Pán Ježíš byl v nějaký synagoze a tam byl člověk s ochrnulou rukou. A byli tam nějaký ty farizeové a oni ho chtěli načapat. Oni prostě ho chtěli dostat, chtěli ho nachytat, měli jasný zaměření v sobě, my ho dostaneme, my ho nachytáme, že dělá něco špatně. A on to věděl, on viděl tuhle jejich jako úzkospektrálnost, chceme ho nachytat, on určitě taky něco udělá špatně, my ho dostaneme. A on to viděl, a byl zarmoucen nad zatvrzelostí jejich srdce. A řekl jim, smí se v sobotu dělat dobře, anebo špatně. A oni mlčeli. A to byl ten moment, kdy on jim chtěl pomoct. Chtěl jim pomoct odhalit, co, jak to smýšlíte, co to ve vás je. On jim chtěl tou otázkou pomoct zahlídnout, kde to jste, co to ve vás je, jak to vlastně máte. Chtěli jim pomoct, jako se z toho dostat ven, ale oni prostě ne. Jo? A to vyvolalo v něm to, že se po nich rozhledl s něm a uzdravil ho. A oni odešli a byli prostě, zůstali v tom svým špatným. Jo? No a myslíte, že nám by se to nemohlo stát? Mně se stalo už víckrát, že jsem někdy v nějaký situaci taky takhle viděl, že někdo má takovou tu svou zatvrzelost srdce, takovou tu svou už nasměrovanost, takovou tu nastavenost, přednastavenost, kterou nechce měnit. A já jsem to taky viděl. A tak jsem se snažil to jako propovídat, rozpovídat nějakým jako úhlem pohledu třeba pomoct tomu člověku zahlídnout, že vlastně takhle to úplně není správně. A ten člověk to nechtěl prostě, nechtěl rozšířit ten pohled. Zůstal v té své zatvrzelosti srdce. Třeba nedávno. Jo? Je to drsný to takhle říct. Já musím to tak říct. Jo? Jednou třeba někde jsem takhle viděl a já teď se nepouštěl absolutně do žádné politiky, do žádného hodnocení věcí. Jo? A do toho vnitřního postoje. Jo? Jednou jsem viděl, jak někdo měl tak jako hodně našlápnuto na to, jak tak jednostranně posuzoval, já neposuzuju politiku, opakuju, ale prostě jako oni, ty, my a oni. Já jsem říkal, víš, ta válka je složitá věc a mě je líto těch mrtvejch, těch, co se tam masakrují, to je hrozná věc. A když ten člověk jako v nějaké skupině lidí tak strašně jednostranně to tam mastil, tak já jsem říkal, víš, já přemýšlím, nad těma maminkama třeba těch ruských vojáků. Oni jsou taky vdovy a to jsou taky umřou třeba ty vojáci, že jo? A taky ty jejich děti jsou pak sirotci a to. Ještě se jich zastávej. Já jsem říkal, no počkej, ale ty kluci v těch, ty ruský vojáci, čemu tomu taky vůbec nerozumí, proč do té války šlo. Prostě narukovali, museli, jeli tam, vůbec tomu nerozumějí třeba. Teď tam musíš někde v cizí zemi někde do někoho střílet a vůbec třeba nechtějí, ale musí, protože jinak by zezadu prostě kdo ví, co by je čekal, kdyby to nechtěli dělat, jo. To nemůžeš jako říkat, že všichni ruský vojáci jsou hajzlové, jo. To prostě takhle, to je nespravedlivý vidění a chtěl jsem jako tím povídáním jako rozšířit ten pohled, že to nemůžeme, že to se nelíbí Ježíši, aby jsme my říkali, jako všichni Rusáci jsou hajzlové a my, který prostě tady jsme vyhodný a bráním, že já neposuzuju,
kdo je agresor, kdo je to, ale že prostě to je složitější, že to drama té války je daleko složitější, že. A on to nechtěl slyšet. Ještě se jí zastávej, tohle z toho prosím tě. A hned byl našlápnutý a to. A já jsem v tu chvilku si říkal, tak teď se na tebe Ježíš dívá s hněvem. Protože ty nechceš to slyšet. Ty prostě chceš v nich vidět nepřátele. A kdybych ti teď kral do ruky pušku, tak po nich budeš možná střílet. Jo? To si myslím, že je to. A nemusíme mluvit o válce. Jo? Protože jdeme tam do obchodu, do Albertu. Když tam bude akce na mlíko. Jo? A tam prostě najednou nějaká paní tam bude prostě strkat do košíku 10 korun, nepůjde jí to, bude zdržovat. A prostě nezdržuj tady uhni a poslední karton mlíka prostě mi ho vyfoukla, přitom on má příjmy jako to a ona chudák prostě ten poslední karton, jo? A ona mi ho ukradla, jo? Jak ukradla, teď ona ho potřebuje daleko víc než ty, ne? Ale já chci to mlíko v akci. A ona mě tady, co ona mi ho tady bude předbíhat, nebo co? Rozumíte? Jo? A co když nás Pán Ježíš na parkovišti prostě mi tam někdo zabral moje poslední parkovací místo? To není žádný moje poslední parkovací místo. Rozumíte? A takhle my se chováme někdy. Když jsme jako příliš zaujatí nějakým svým chtěním, svým plánem, jak my si to představíme, tak prostě pak se na nás může Ježíš dívat s hněvem, protože jsme sobci, jsme pyšní, soudíme, kritizujeme, chováme se arrogantně a když potom nám Pán Ježíš jako chce pomoct a nabídne nám nějakou vysvobozovací pomoc a my odmítneme a ještě se chováme arrogantně, tak pozor, aby se na nás někdy Pán Ježíš nedíval s hněvem, když nám podává ruku a my odmítáme. Tak ahoj.